Takže čau tady Vlady a vítejte u dalšího Ultimate Chili Challenge. Dneska si dáme, jelikož jste dali 15 lajků, tak dneska si dáme tuto výbornou papričku Cayenne. Nádherný roh, úplně krásná je. Je lesklá a pevná, takže bude i krásně křupavá. Trošku informace o této papričce, je to paprička, jmenuje se Cayenne, vyrábí se z ní takzvaný cayennský pepř, což je velmi slavný, známý koření, výrazný, jelikož tato paprička dosahuje přibližně 50 000 kovlových jednotek, takže to bude celá jazda, už jsme trošku vejš, 50 000 plus si myslím, že to bude mít, takže pecka už půl sta. Takže bude to super. Jinak ohledně této papričky dává se to do hlavně do jídel, do gulášů, do omáček, ne do gulášů, do omáček celkově. Vyrábí se z toho ten cayennský pepř, dá se to sušit, že jo. Hodně světoznámá paprička a prej i dobrá. Tak to jdeme zkusit. Nedám si ji dneska celou, protože jsem ještě po nemoci, takže... Ale je sladká jak svině. Tu s ním celou. Je výborná. Aha. Už to začíná. Ale celou si dám. Ještě koušu. Nástup teda výrazně pomalejší než u chalapeňa. Ale, nabírá na síle, pěkně. Byla krásně sladká ze začátku, ale, Je hot, je krásně hot. Zase abych zopakoval Ultimate Chili Challenge, co nejdýl to dám bez mlíka. Třeba úplně bez mlíka. Každopádně, přidává. Neubírá, teprve pomalu přidává. Je to už nějaká půl minuta, minuta, než jsem ji snědl a teprve začíná jako rozjíždět. No. Ale kope slušně. Pálí zase v uších. Statisticky na to, že má pálivý jazyk jako kráva, jen si nemyslete, že v pohodě mluvím. Na to, že má statisticky víc jednotek pálivosti, tak si myslím, že to není takový nářez jako ta chalapeňo paprika. Není to tak strašný. Už, ale ty, jako pálí to silně a dlouho, se dá říct, jakoby. Ne tolik. Ale dává. Kope slušně. Není to vůbec špatný. Dává sílu hoši. Ale už to jakoby přestává, už je to v pohodě. Takže to bylo asi všechno z dnešního dílu Ultimate Chili Challenge. Pokud se vám tenhle Ultimate Chili Challenge líbil, určitě dejte like. A pokud chcete, abych pokračoval v těchto challengech dál, tak následující, tady budeme mít papričku
papričku Revit. Omlouval se, že jsem ji netočil tentokrát, ale musel se to natočit obráceně, protože jsem zjistil, že paprička Revit má víc stupňů pálivosti než paprička Cayenne. Takže papričku Revit si dáme hned příště. Každopádně to zase nebude zadarmo a papričku Revit dáme, pokud na tomhletom videu bude 25 lajků. Takže se snažte, lajkujte, sdílejte stránku s Ultimate Chili Challengem, která je v popisku s facebookovou, a opakuju, že čím víc budete lajkovat, tím vejš se dostaneme. Dneska jsme byli na papričce Cayenne, příště budeme pokračovat papričkou Revit, která už je na tom trošičku vejš. Jmenuje se Revit nebo Liberc a má přibližně 100 000 kovových jednotek, takže máte opravdu na co těšit. Takže lajkujte, komentujte, sdílejte a všechny tyhle věci. Já vám děkuju dneska za shlídnutí a těším se na vás zase u dalšího videa na blizvlog.cz. Zatím čau čau.